Ahoj, sledujete kanál Dva tátové, já jsem David. Já jsem Michal. Vás vítáme u nového povídacího videa. Dneska se budeme bavit o takovém trošku možná nečekaném tématu a bude to internetová a kybernetická bezpečnost, protože to jsou i témata, o kterých se doma hodně bavíme, právě protože jsme na YouTube a na Instagramu. My se taky vlastně blížíme okamžiku, kdy naše děti vstoupí nějakým způsobem sami za sebe na internet a my jako rodiče musíme předat nějaký jakoby základy. Jo. Tak já vám dám test. Chválně třeba, jestli máte všude různý hesla nebo stejný hesla, jestli tam máte jiný heslo, než jméno vašeho dítěte. A tak, a jestli tím pádem vy jste ty legitimní, kdo mají dítěti předat pravidla o tom, jak se správně chovat na internetu, jestli se na to cítíte, protože třeba já se na to tak úplně necítím. No, naštěstí jsou způsoby, jak se to můžeš naučit. Můžeš chodit na takovou seniorskou akademii internetu. A to je myš? To je myš? Ne, tak to jsou super, že učí i seniory s internetem, aby neskákali na hoaxi, ale jsou i modernější způsoby. My jsme teď dostali pozvánku od Google do hry, která se jmenuje Interland. Je to taková multimediální hra, my vám ji za chviličku ukážeme, jak zahrajeme si kousek i s váma, která vlastně vás provede krok za krokem všema nástrahama, který na internetu vás můžou potkat a poradí vám. Právě tou hrou se můžete dostávat různý úkoly a prokoušete se tím a zároveň se u toho ponaučíte, co nedělat na internetu, tak aby to místo onlineový bylo pro vás bezpečný. Pro vás a pro vaše děti. Mm-hmm. A proto jsme i tady na YouTube, proto jsme i na Instagramu, protože my si třeba myslíme, že internet je skvělej a může být skvělej, když bude bezpečný. A hodně to záleží na tom, co sami vlastně na tom internetu budete dělat, protože o spoustě věcí rozhodujete prostě sami. Mm-hmm. Ta hra je koncipovaná tak, že je pro děti i pro rodiče současně, to znamená, že ji můžete hrát, je to taková jakože... Stejně jako my jsme hráli takový ty, jak dřív byly na počítači takový ty 2Dčka, že jo, že jdeš zleva doprava, tak tohle je akorát ve 3D, ale v podstatě to můžete hrát spolu na střídačku a zároveň se tam naučíte nějaký základní pravidla toho, jak se na internetu chovat, tak abyste tam jako byli spokojení, aby všem bylo dobře. A zároveň tam společně tam narazíte na ty témata. Já myslím, že možná máte problém v tom, že se snažíte děti od technologií jakoby bránit, ale ve chvíli, kdy ty děti pak do toho skočí jako do neznámého prostředí, tak se v tom nebudou umět pohybovat a nedokážou se v tom chovat správně. Takže pokud hledáte nějaký rozumný způsob, tak tohle to může být jako dobrá cesta, že se vlastně na to vrhnete společně, že jste tam jako ten partner, v tomhle tomu můžete to vyzkoušet. My sami nejsme žádní gameři, nehrajeme vlastně moc hry, naše maxima jsou nějaký pohybové aktivity tady u, jak se jmenuje, Xboxu, takže opravdu nejsme jako příznivci gamingu, nebo nejsme fanoušci gamingu, nebo to neprožíváme nějak, ale když to něco přináší, tak to máme rádi. Třeba naše Áďa má dovolený na tabletu a naopak je to žádoucí hry na okluzor, má zalepený očičko kvůli tomu, aby posilovala to druhý, který má nemocný, a máme k tomu speciální aplikace, které taky vlastně vzdělávají a souvají dál. Takže pokud to něco přináší těm dětem, tak se těch her nebojte. A zvlášť, když se u toho něco i vydozvíte, tak si myslím, že to je fajn. No myslím, že je legitimní říct, že ta hra je určená pro děti školního věku, musí umět číst a musí umět rozumět tomu čtenému textu. Takže si myslím, že třeba druhá, třetí třída, možná třetí, je tak jako adekvátní a dál. K ostatním internautům se přitom chovej laskavě, aby se do země opět vrátila mírumilovná nálada. No. Šiř kolem sebe pozitivní vibrace, anuluj ty negativní a vystoupej až na vrchol království. No ale to se musí člověk udržet, že jo, někdy. To je skákačka. Tak šipkama se pohybuješ vpravo, vlevo a... Ty jsou jako dobrý, těle, ty. Pošli laskavost internautům, kteří potřebují trochu lásky. Mezerníkem pošleš laskavost. Jo, zatleskáš. Aha. Teď si nás zbývá srdíčka. Jo, ty potřebuje trošku lásky. Jo, tenhle ten potřebuje, ty jsi mu dal palec nahoru. Mezerníkem skáčeš. Ne, jo, na šipku nahoru. Tak, a srdíčka. Aha. Tak. Aha, to je fakt taková skákačka. To bych mohl. Ale tady tam potřebuje pomoc. Tak, no a je to... No, asi každý rodič začne tím, že prohlásí v určitém věku, no tablet dětem do ruky já teda rozhodně dávat nebudu. Tak to prohlásí, než má děti, že? Než má děti. A pak, když máte děti, tak zjistí, že třeba i díky tabletu se ty děti můžou něco dozvědět a zabavit. A vy to občas potřebujete, aby se zabavili. Takže musíte si jako jasně nastavit pravidla, kdy ten tablet vůbec jim dá do ruky.
Tak my jsme to udělali tak, že vlastně naše holky koukají na pohádky na tabletu a mají to tak, že tam mají aplikace, takže tam mají Netflix, mají tam HBO a mývali tam YouTube. Ale YouTube jsme smazali, já myslím, že je to jako, že je to normálně regulérní přiznat, protože jsme to zároveň jakoby někdy říkali. My jsme jim nainstalovali YouTube, ale my jsme to prostě udělali tak, podle mě jako to jsme nebyli jako připravený, prostě jsme to dali tak, prostě jsme to nainstalovali, šupšoupli jsme tam nějaký pohádky a pak vlastně, když se na to děti koukali v autě, já jsem nad tím dneska přemýšlel, když se nad tím koukali jakoby v autě, tak jim tam běželo dál a dál a naskakovaly jim jako věci, na které oni se třeba jakoby klikli nebo tak. A že vlastně k tomuhle tomu vůbec nemělo jako dojít. Mm. A takže my jsme YouTube dočasně stáhli s tím, že vlastně na něj holky pustíme pod dozorem. Mm. Pustíme je na YouTube Kids, pustíme je na vybraný obsah, který sami dopředu jim naklikáme a jsme obezřetní, co tam běží, protože jako jsou tam občas videa, nejsou škodlivý, YouTube tam nepustí jako video, který by bylo škodlivý, ale nepřijdou nám některé ty videa jako příliš inteligentní na to, aby jsme chtěli, aby naše děti tím trávily čas. Zároveň samozřejmě je učíme, že nějak ty technologie mají nějaké svoje pravidla, že v tom nemůžou být celý den, že u toho musí nějakým způsobem sedět. 90% toho, kdy naše děti mají v ruce tablet, je v autě. Během cesty mají ho připevněný před sebou, koukají se správně tak, jak mají před sebe. A když jim ho dáme do ruky mimo auto, tak to jsou výjimečné situace. Třeba v čekárně u doktora nebo nevím, někde v restauraci třeba, občas když čekáme na jídlo. Moc se to nestává, to zřídka kdy. A máme samozřejmě tam nastavený, což není úplně správně, máme tam nastavený velmi jednoduchý hesla, ale děti už se učejí, což je něco, co vás internetoví úžasnáci naučí, že nemáte dělat, takže my se rovnou přiznáváme, že tohle je u našeho tabletu pro děti špatně, že tam to heslo je velmi jednoduchý, ale... Tak počkej, tak schválně. Budeme hádat. Hádejte. Jaký čtyřmístný heslo je rodičovský kód na tabletu? Ano, je to 1234. Ano. A PIN na SIM kartu 1234. Což je špatně. Heslo by mělo být jiný, ale prostě pro pětiletý děti, který neumí ještě číst a psát, tak začnete něčím tímhle lehkým a zároveň naučíte, že nějaký heslo tam je. A že se to potom budete zesilovat. Teď jsem si představil, že se to někdo ukradne a pak se bude muset koukat na ty věci, co tam mají ty naše holky. No, takže tam mají aplikace na streamování pohádek, mají tam nějaký hry, které jsme jim taky předvybrali a stáhli z Apple Storeu. Pak tam mají samozřejmě i nějaký aplikace zdravotní, ve smyslu třeba toho očička pro Áďu, který hrajou taky a rádi. Jak když jsem nad tím jako přemýšlel dneska, tak jsem si říkal, že je docela dobře vedeme tím, že my jako nešíříme žádný nelegální obsah. Že vlastně jako, že teďka se možná někoho dotknu, že třeba doma pouští dětem stažený pohádky nebo tak a přijde vám to v pořádku, tak my tohleto neděláme. My nemáme na našich zařízeních žádný stažený filmy a takový nelegálně, máme to všechno jakoby nakoupený přes videobanky, třeba na iTunes, nebo tak, když je někdo jako, když je něco legálně třeba na streamu nebo na YouTube, že jo, tak je prostě placený streamovací služby, no. A zároveň to dětem říkáme, že stejně jako musíme koupit lístek do kina, tak musíme platit za ten obsah, který je online, aby jsme nepodporovali pirátství. Ostatně oba dva jsme profesní novináři, nějaký duševní obsah, což jsou fotky, videa, texty, vytváříme, takže nás to samotný štve, když to někdo potom krade bez rozmyslu. Hezky jste nazval to, co možná šetře, vytváříme. Možná i duchovní obsah to je. Hlavně obsah. Já jsem spokojený s tím, že je to obsah. No a pak další věc je, ta nesouvisí úplně zatím se ukládáním fotek nebo videí někam online, ale ono to přijde a navazuje to na to. Ale holkám jsme k Vánocům loni nadělili foťáky. A mají tam zatím paměťové karty, které nejsou napojené na žádnou SIM kartu, takže to nikde nemůžou sdílet, ale strašně se snažíme edukovat v tom, co kdy a kde a koho mají fotit. Protože pak dostanou jednou mobilní telefon, pak budou mít vlastní sociální síť a nechtěli bychom, aby se chovali jako nevhodně a fotili spolužáky někde, sdíleli, kyberšikanovali. Takže už teď začínáme s osvětou, co vlastně s tím foťákem smí dělat a kdy a kde. Třeba vědí, že nesmí fotit cizí lidi, že jo, bez souhlasu. Dřív to tak nebylo, že jo. Já když jsem byl v Anglii, když mi bylo 16, to je strašně dlouho,
tak jsme tak nám tam jako vysvětlovali a říkali, prosím vás, jste turisti, ale hlavně nefoďte nikdy, kde si hrajou děti, protože ty Britové jsou úplně jako z toho jako na nervy. A my jsme říkali, jako jak z čeho, tak si prostě jste turista, tak budete mít na nějaký fotce nějaký jako dítě. A teďka vlastně s odstupem nám to teprve jako dochází, že to přece nejde se někoho cizího fotit bez jeho souhlasu a někam si to nahrávat. Takže doba pokračuje, postupuje a my tohleto se snažíme učit i holky, no. A tohle to už dokážou pochopit, že jo, samozřejmě. To už chápou a zároveň, co ještě nechápou, je, že třeba v rámci nějakých her s kamarádama tam nasekají prostě spoustu fotek a videí, někdy i v situacích, které by třeba neměly být uložený a my jim říkáme, co prostě smí a nesmí fotit, jako vyfotit někoho, kdy se jde třeba vyčůrat nebo tak, tak prostě to je přes čáru, to by vůbec žádný takovýhle videomateriál neměl být někde uložený, takže to se jim snažíme vklouct do hlavy ještě dřív, než budou online a budou umět číst a psát a budou moct to, nedej bože, třeba něco takového nazdílet. A zároveň, když se nás na Instagramu ptají maminky, jestli nemáme problém s tím sdílet naše soukromí, jestli nemáme špatný svědomí za to, že jsme se rozhodli, že budeme sdílet naše děti a rozhodli jsme to za ně a oni neměli tu volbu říct ano nebo ne, tak na to máme taky odpověď. Zatím jsme ve fázi tý, že děláme všechno tak, aby za náma nezůstala příliš bohatá digitální stopa. Snažíme se mít veškerý obsah pod kontrolou tak, aby byl na našich kanálech, našich sítích, aby my jsme měli rozhodovací právo nad tím, kdy tu fotku jakoukoliv případně můžeme smazat a odstranit. A aby když jsme se rozhodli, kdyby jsme se rozhodli, že jednou odejdeme z YouTube nebo z Instagramu, tak aby jsme to všechno mohli zpětně stáhnout a smazat. A zároveň, aby ten obsah nebyl hanlivý, že už vlastně od začátku. Samozřejmě jsme procházeli nějakým vývojem a jsou věci, které jsme dřív sdíleli, ale s postupem toho, jak nám sílala ta základna sledujících, tak jsme ubírali, že jo. Už jako nezdílíme tolik věcí, ani takové množství věcí, takových podrobností prostě nezdílíme. Ale myslím, že jsme ani nikdy prostě jakože třeba pozvracený záda, pokakanou plínu. No, nefotíme děti, polonahý. To je pravda, mají naše třeba holky, jestli to někoho zajímá, ať si projede třeba fotky v plavkách. Naše holky mají plavky, aby jim zakrývaly většinu těla. Zcela záměrně, aby prostě jako, aby je i prostě venku normálně u bazénu, ale i normálně jako na fotkách, aby prostě jsme nezavdávali nikomu touhu následovat kvůli něčemu jinému, než kvůli obsahu. S čím já mám trošku u nás problém, ale ono to prostě patří k tomu rodičovskému blogování, je, že zveřejňujeme občas nějaký jako zdravotní informace, ale na druhou stranu jako nějakou oběť tomu sdílení přinést prostě musíte, jinak by jste byli blogeři, protože ty lidi to zajímá. A víme a máme dobrou zpětnou vazbu od rodičů, že je zajímá, jak jsme se poprali tady s nějakou dětskou infekcí, kterou pravděpodobně bude mít každý miminko a tak dále. Takže něco z toho jsme už jako i natočili, tady na YouTube najdete videa, kde jsme tohle ty témata řešili. Ale jak říkám, nemáme naše děti nikde zapojený do žádných jako fotosérií, kampaní nebo seriálů nebo dokumentů, který bychom neměli pod kontrolou. V podstatě jsme nikdy nedali rozhovor s dětmi třeba do nějakých tištěných časopisů nebo tak, takže vlastně jako po nás neexistuje takováhle památka legální. Zároveň si všímáme, že děti jsou strašně bystrý a rychlí a některé technologie zvládají už velmi dobře. Rychle se to učí, mnohem rychleji než my. A my za chvilku budeme v té pozici, jako my jsme byli ve vztahu k našim rodičům, že jsme rodiče učili s e-mailem, že do dneška jim vysvětlujeme, že některé e-maily, které jim přijdou, jsou prostě nesmysly, nemají je přeposílat dál, nemají na nic klikat, nemají to na to reagovat. A i o tom je ta internetová hra a dozvíte se tam o tom jako, myslím, slušný základ. A já bych řekl, že to není jenom pro rodiče a děti, ale že je to i pro prarodiče. A já třeba tuhle hru budu chtít ukázat mojí mamce. Mamka se zapaří. No, mamka se zapaří, protože moje mamka je chytrá ženská, ale přesto občas mi přepošle nějaký řetězový e-mail, který je to prostě podvod. Je to, co se tam píše, jsou fake news, ale není už v jejich kapacitách si to všechno dohledat a zjistit si, co je a co není pravda. Tak jestli souhlasíte, tak se s náma teďkom pojďte podívat a zahrajeme si pár kol spolu, my to nějak okomentujeme a pak budeme pokračovat. Řeka reality, podíváme se, jak neskákat na fejky. Jestli dokážeme na internetu poznat, co je opravdový a co ne. Jdeš na další kruh.
Na internetu ti někdo klade osobní otázky, které jsou ti nepříjemné. Ignoruješ, nebo ukončíš konverzaci, anebo se uděláš snímek obrazovky, přestaneš spíš jedem, jedem. Děláš snímek obrazovky. No. Máš důkaz, jo. Jasně. Diamantový náhrdelník stojí jenom 499. Inzerát ignoruješ, vezmi kreditní kartu rodičů a hned na ramen koupíš, tak schválně. Ale. Ne, ne, ne. Bohužel nedostaneš k Vánocům ten náramek. Je to mi líto. Pomocí zrcadel odrážejí příspěvky tak, aby se dostali ke správnému internautovi. Aha. Živé video ze školního výletu vaší třídy. S rodičema. Jestli s rodičema. No jistě. Jo, s rodičema, jo. To samozřejmě rodičům posílíte všechno. Ať vědí. Dílím s rodičema. Tak, my máme dohráno. A teď už jenom takový závěr. To je jako sporták, dohráno. Dohráno. Dohráno, hokejové boli. Nebo jak, když končí televizní noviny. To je pro dnešek vše. Pro vás máme nějaký odměny. Stačí nám, když do komentáře pod tohle video napíšete, v čem vám připadá internet úžasný, v čem ho využíváte v praktickém životě a v čem vám pomáhá. Může to být něco ze školy, z práce, z osobního života, prostě v čem je internet super. Podle mě je super, že inspiruje. Tak. A my vybereme 10 z vás, ale vyhraju jenom 2. Vyhraju 2. 2 z vás a každý vyhraje tenhle ten batok, tuhle tu příručku, příručku internetový úžasňáci. A jeden dostane box a druhý dostane pití. A pokud by ten, co bude jíst, se chtěl napít, tak se musíte potkat. No. Lahvičku na pití. Ne, ale, pití neposíláme. Ale to nevím, jak se domluvíte, když se vás všechny poučíme o tom, jak se chovat. Prosím vás, pravidla jsou jednoduchý, napište komentář a my 14 dní po vydání tohohle videa vylosujeme 2 náhodní komentáře. Napíšeme vám a pak vám to pošleme jako dárek. Tak jo, mějte se hezky, děkujeme, že jste dokoukali tohle video až do konce. Odkaz na Interland hru najdete v popisku tohohle videa. Tak a jde se pařit. Jde se pařit. Tohle je legální pařba. Tohle je legální pařba. Ahoj.